Ahoj, zdravím všechny Minecrafťáky a Minecraftičky. Jak víte, já jsem House, tohle je Minecraft Box a toto je speciální video, nebo tady je audio. Je to takový ten starší pořad, kde se bude jenom mluvit, bude tu jenom nějaká jednoduchý obrázek, nějaká jednoduchý obrázek, blbě řečen, jsem idiot. Bude tam jednoduchý obrázek a nebude tam žádný video, takže můžete klidně zapnout Minecraft, těžit diamanty, stavět si a tohle poslouchat. Pokud sledujete Minecraft Box deal, tak víte, jak to chodí, ale je samozřejmě možný, že každý den přibývají noví lidi, takže třeba nevíce to talk a talk je právě tohle. Nahoře v nadpisu videa už vidíte témata, o kterých se tu dneska budu bavit, je jich několik, takže máme na to čas, takže se uvelepte a ponožte se do smyslu s tím mého hlasu. Ale jak už nahoře vidíte, tak vlastně ta nejlepší a úplně hlavní událost tohohle talku je to, že jsme s Ježichem na Minecraft účtu překonali 80 tisíc odběrů, což je fantastický. Já opravdu, ono to strašně rychle plyne, kdy je ten čas, kdy jsem točil vlog, kolik tam bylo, 50 tisíc? No a najednou prostě je tady 80 tisíc, prostě o 30 tisíc víc a strašně rychle to plyne. Já už to jakoby ani nesleduju, ale v podstatě to nestíhám vnímat. A abych se přiznal, tak jakoby pro mě odběry jsou v podstatě jenom číslo, protože úplně na rovinu je třeba se říct, že těch 80 tisíc odběrů prostě nejsou aktivní. A kdyby se opravdu mělo spočítat aktivní lidi, kteří koukají na videa a lajkou videa, tak je třeba mnohem méně. Mě to samozřejmě nevadí. Mě pro mě jakoby hlavnější spíš ty zhlédnutí a to, jak se ty videa líbí. Ty komentáře, jakoby ty odběry oni v podstatě značí akorát to, jak dlouho se tu pohybujete a kolik těch lidí jste jakoby oslovili, ale v podstatě to není žádná záruka toho, že jste kvalitní nebo něco takového. Vy klidně můžete mít milion odběratelů, ale na videa vám nikdo nebude koukat, protože prostě máte nekvalitní videa, ale můžete mít třeba, já nevím, 500 odběrů, ale můžete mít u každého videa 10 000 zhlédnutí, protože máte fakt dobrý videa. Jo, je to opravdu, není, jako nechci říct, že ty odběry nemají smysl, jako já mám za to strašně moc děkuju, my si toho strašně moc vážíme, ale opravdu mnohdy nebo velice často mě jakoby už přijde, že se strašně opakuje, už to pořád jsem sobě strašně nuda, když prostě budu říkat díky, díky, díky. Já určitě chci, abyste věděli, že si toho opravdu vážím. Já vím, že třeba teď prostě každých 10 000 odběrů třeba není speciál nebo něco takového. Já jsem si toho moc dobře vědom, mrzí mě to. Zase na druhou stranu prostě člověk jakoby ani nevymyslí, ani není v rámci možnosti vždycky připravit nějak mega ultimate speciál. Já třeba teď mám ještě jakoby plnou hlavu nějakého vánočního speciálu nebo silvestrovského a o tom se ještě dneska budeme bavit, ale k těm 80 tisícům jsem dlouho myslel, že taky žádný speciál nebude. Ovšem, vám k tomu řeknu takový krátký příběh. Nedávno jsem vlastně jakoby přišel domů a prostě celý den mi nešel internet, takže sám si dokážete představit, co děláte s počítačem, když nejde internet. V podstatě nic s počítačem nejde. Já už jsem se opravdu prostě dospěl k názoru, že dneska mít počítač bez internetu, tak ten počítač můžete vzít a vyhodit z okna. Nicméně tak jsem si prostě procházel celý počítač skrz naskrz a už jsem asi 3 roky nereinstaloval harddisk a jakoby ústavičně jsem vetešník, takže já nic nemůžu v podstatě. A vždycky říkám, já mám terový hadr a vždycky říkám, že těch posledních 100 gigami vydrží mě rok, jo, protože já už tam mám těch posledních 100 giga vždycky úplně strašně dlouho, něco akorát vymažu prostě něco, co jsem třeba znovu nahrál, abych tam měl zase místo a prostě furt posledních 100 giga tam mám furt, jo, takže já nevím, kdy ten harddisk zaplním, takže ten harddisk je nekonečný. Nicméně jsem se tak nudil, prostě nešel mi internet, tak jsem si procházel složku Minecraft Boxu, která prostě tam dávám veškerý prostě starý videa nebo prostě všechny programy a taky věci, co si k tomu stahuju. Je tam toho strašně moc. A já jsem tam našel jedno takový hodně a hodně starý video a právě dneska budete mít možnost se na něj podívat. To video, dá se říct, že je to úplně jedno z prvních videí, co jsem nahrál. Vy možná se teď zarazíte a řeknete WTF, protože vlastně už je to hodně dlouho, co jsem vlastně na Minecraft Box nahrával, tuším nějaký 3-4 videa, které měly název Minecraft Box Nostalgie, můžete si to už tak najít na YouTube, bude to tam normálně nahraný. A tam právě byly, jakoby tuším, že tam bylo mít první video, pak nějaký ten notblock song, pak nějaká ukázka mýho světa nebo něco takového, ale byly to taky ty staré videa. A já jsem ani opravdu nevěděl, že tohle video mám, ale v podstatě, když se vy se teď podíváte na první video na Minecraft Boxu, tak pokud se úplně nepletu, tak tam možná je můj první redstone. Na tím si opravdu nejsem jistý, možná tam je Jichovo nějaká první informačka, to fakt nevím.
Ale to bych, tyjo, to jsem si měl zjistit, to mě mrzí. Každopádně, když se na to podíváte, tak jedno z prvních videí tam bude můj první díl Redstoneu, kde ukazuju svůj svět, kde se představuju a tak podobně. A já už jsem to někdy, možná dávno někde říkal, ale pamatuju si, že prostě to první video na ten Minecraft box se natáčelo několikrát. A opravdu byl jsem opravdu až strašně dojatý z toho, že já jsem prostě v počítači našel jeden z těch pokusů, kdy jsem to první video nahrával a nikdy jsem ho neuveřejnil. Takže vy teď budete mít šanci vidět prostě video, který nikdo nikdy opravdu neviděl. Tuším si, že opravdu si myslím silně a věřím v to, že já jsem zatím jediný člověk, který ho kdy na planetě viděl, což je úžasné si říct. To je jako, když se napijete z plastové flašky a můžete si říct, ty jsem první člověk, co se napil z té plastové flašky. Já jsem z toho dostal žízeň, musím se napít. Ale opravdu na to video se můžete podívat, ono není celý, ono má asi 7 minut a v podstatě tam nedělám nic jiného, než říkám pořád opakuju jenom slova vlastně, prostě. A určitě pokud někdo to mi, budete mít náladu, tak mi tam tyhle slova můžete spočítat. Já jsem koukal teď jakoby, předtím, než jsem začal natáčet, jak jsem se tak nostalgicky kouknul asi na první 3 minuty a prostě úplně nesčetněkrát jsem tam řekl vlastně a prostě. Takže já jsem z toho měl prostě hroznou radost, počká, se napiju. Opravdu mě to pobavilo, takže určitě vlastně kde to video bude. Jo? To video nebude tady v tom tolku, bude to jakoby nahrané zvlášť. A to je z toho důvodu, že to video už teď má strašně blbou kvalitu, takže kdybych to třeba přerendrovával ještě do tohohle, nebo bych to přerendrovával s nějakýma papiskama, tak by se ta kvalita ještě zhoršila a to já nechci, protože už tak je to docela tragický. Takže bůh ví, jak to na tom YouTube bude vypadat. Tu kvalitu toho videa prosím omluvte. Každopádně já doufám, že se vám to bude líbit, protože já jsem z toho byl unešený. Berte to s rezervou a prostě pro vás, co nás třeba sledujete nově, nebo nesledujete nás od úplně začátku, tak se můžete vcítit a vžít do toho, jak ten český YouTube a jak ty naše videa vypadaly prostě před rokem a půl, nebo jak dlouho už natáčím skoro to, za chvilku už to budou 2 roky, no, za pár měsíců 2 roky, takže nějakým rok a půl, roka 3/4. Můžete sami posoudit, jak dlouhou cestu jsme mezi tím urazili a pro mě osobně je to opravdu srdcová záležitost, takže já doufám, že to oceníte, že se nám to stejně tak bude líbit. K těm 80 tisícům odběrům teda bude jenom tohle. Já vím, že to není nic extra, ale jsem si říkal furt lepší než nic. Takže já s tou mám opravdu radost. Doufám, že se nám to bude líbit. A ještě jednou opravdu strašně moc děkuju za to, že nás stále odbíráte. Pro mě to bylo neskutečné, když prostě i tak se prostě kouknete a třeba prostě denně vám přibude, já nevím, 200, třeba 100 nebo možná víc odběrů, já nevím, jak je to. Ale to je neuvěřitelné číslo, protože prostě každý den si řeknete, každý den se prostě najde takový, jo, postavte si 100 kamarádů, postavte si je před sebe někde na pole a koukněte se na to, ale to já si prostě můžu říct, nebo my se Žichem si můžeme prostě říct, ty jo, takových lidí prostě denně oslovíme a ještě stále bavíme natolik, že nám dají ten odběr. Takže pro mě je to úžasné a je to to, co mě tlačí dopředu, takže já si toho moc vážím a už o tom kecám opravdu dlouho, takže jdeme dál, takže ještě jednou díky za 80 tisíc odběrů, doufejme, uvidíme, kam to dotáhneme. Další věc bude vlastně, jo, co jsem neřekl, tak vlastně odkaz na ten nostalgický video bude na konci tohohle videa, bude to v popisku videa, bude to samozřejmě jako další video na Minecraftboxu, takže o to nepřijdete, to se nebojte určitě, pokud nejste nějaký nevnímavý, tak určitě na to video narazíte. Každopádně, další bod na papírku mám napsaný anketa a nová série. To je pravda. Jak jste možná mohli minule vidět, dotočil jsem v současnosti takovou můj hlavní sérii, což byla Mravenčí farma, kterou jsem teda ten poslední dobou za to viděli, tak musíte uznat, že to byl mega ultimate fail. Každopádně to je můj styl. Ale už na Facebooku teda proběhla taková menší anketa, ale teď bude anketa jakoby na webu, kde můžete hlasovat všichni, nejenom ty, co mají like na Facebooku. A v podstatě tam můžete určit, jaká bude nová série. Já už možná jakoby, já už jsem spíš rozhodnutý, co budu točit, ale přece jenom chci radši tu anketu, abych věděl, jaký jsou vaše názory a podle toho se třeba zařídím a podle těch výsledků můžu třeba natočit nějakou podsérii. Ale co jsem vlastně prakticky přesvědčený, nebo jakoby co bych chtěl a osobně, myslím si, že je to nejlepší. Nechci vás nějak navádět, jak máte hlasovat, to určitě ne. To si rozhodněte vy sami, to je jenom na vás samotných, třeba na tobě taky, na tobě taky, jo, na tobě taky, jo, čau, ahoj, hezky se směješ. Ale v podstatě to bude asi normální klasický let's play, když si zamyslíme, tak já jsem nikdy jakoby normální let's play netočil, točil jsem ho na draka, tam mě bohužel strašně iritovalo to, že v podstatě v těch videích nebylo co dělat, jo, protože v podstatě já jsem chtěl okrouhnout všechno to nezáživný, ale v podstatě to by mohl být jenom první díl. Čau, tak tady se zabydlím. Čau, tady jsem si udělal železný krumpáč. Čau, tady jsem si udělal diamantový krumpáč. Za 2 dny by vyšlo další video. Jo, tady už jsem se natěžil diamanty. Jo, máme zbroj, jdeme na draka a zabijeme ho. Takže to ne.
Takže hon na draka už asi neboje. Každopádně můj normální let's play bych chtěl studovat, jestli jsem to prostě někdy netočil a jednoduše bych chtěl se začít nějaký normální svět a normálně jakoby hrát. Určitě co bych chtěl, tak aby to bylo jakoby pořádná a stabilní série, aby prostě už to asi nebyla série, kdy po 5 dílech řeknu ne, čau, mě to nebaví. Prostě určitě teď zase, že jo, úžasné novinky z 1.4 a ještě nejvíc právě se těším na tu 1.5, možná kvůli 1.5 se mě tohle úst, jakoby, mě přesvědčilo, abych točil ten normální let's play, já se na ně strašně těším a zase tam, že jo, ty farmy, hodně bych tam chtěl rád zase s Redstonem trošku zase se vrátit do těch dob, kdy mi to s Redstonem šlo. Sami víte, že teď tomu už tak není, ale třeba se to k tomu dostaneme. Určitě to bez série plná failů a mně by se to strašně líbilo. Takže určitě do komentářů napište váš názor a určitě hlasujte i v anketě, budou tam i jiné možnosti. Co bude dál určitě, tak budou nějaký multiplayer videa, už můžu možná trošku nakousnout, že na Vánoce se snad musím zaťukat, nejsem si úplně jistý, ale nemůžu nic zaručit, ale snad by mohla být i nějaká série s Ježíchem, přece jenom jsme Minecraft, jsme kolegové, kamarádi. Tak by určitě mohla být. Snad pokud to vyjde a bude čas, tak by mohlo být něco s Danem. A zase nechci slibovat něco. Neverte to tak, že to bude, protože prostě sami víte, že prostě to člověk nezařídí, prostě zase můžu být nemocný, že by nemocný někdo jiný a zase to nepůjde, takže určitě to neslibuju, ale udělám všechno pro to a sám chci, aby to bylo, což myslím, že je důležitý. Takže a hlavně chci, abyste to i vy chtěli a vy to určitě chcete, takže dělám to pro vás a já to fakt chci, takže prostě to je dostatečná motivace. Každopádně, další, co určitě pod tímhle videem bude určitě komentáře a vy určitě, když kouknete ty ankety, tak to tam neuvidíte a budete strašně naštvaný, tak je Technic Pack. Technic Pack prostě a jednoduše nebude. Nazdar. Dělám si srandu. Dobrý, lekli jste se, napište to. Ne, já už jsem někde říkal, že vlastně Technic Pack nechci točit kvůli tomu, že je náročné, že jsem líný a bla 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 bla. Jo, byla to pravda. Každopádně, už teď můžu říct, že Technic Pack nebo taková obměna Technic Packu, wait for it, připravte se na to, chvilka napětí, bude. Nebude to možná zítra, nebude to za týden, možná to nebude ani za měsíc, ale určitě bude. Možná to bude co nejdřív, ale uvidím ještě, jak to bude. Nebude to tak úplně obyčejný technik, bude to ještě něco navíc, nebo ještě uvidím, jak to bude. Každopádně už teď jsem jakoby přesvědčený, že bych ho chtěl točit, protože prostě už jste mě zlomili v tom, že ať pak, když se podíváte pod každý video, tak si myslím, že určitě pod každým nebo pod u každého druhého videa najdete komentář, minimálně jeden prostě. Kdy bude Technic Pack, nebo kdo chce Technic Pack like a takový. A vemte si, že ten Technic Pack už byl strašně dlouho. Co asi je pravda a co je asi skoro jistý, tak nebudu pokračovat v tom, co jsem točil minule, protože prostě ten svět je zničený. A jednoduše asi bych normálně začal oznovat, co si myslím, že každý z vás přežije. S posledními prostě říká, že na všech těch let's playch a tak jakoby všeobecně jsou nejlepší ty začátky, protože jednak to jakoby vždycky spíš baví toho let's playera a hlavně i ty lidi. Ale uvidíme. Každopádně už bych chtěl prostě třeba jako přemýšlel jsem nad tím a myslím si, jako, že by to bylo fajn prostě mít takový u mě, dvě takový stabilní série, kde prostě by byl můj normální let's play a pak ještě let's play z Technic Packu. Samozřejmě ten Technic Pack bych potřeboval, abyste si uvědomili, že je hodně náročný, že prostě já jako jakoby normálně nehraju, opět bych ho zase hrál jenom když natáčím. Tak samozřejmě musím se na to nějak připravit. Sakra, zase jsem se kopnul do kabelu a mám růžový monitor. Sakra, já musím kopnout těch kabelů znova. Jo, už je bílej. Technik je strašně náročný v tom, že prostě, když to neumíte, tak se to musíte někde naučit. Takže pročítat dvě knihy, koukat na videa, zkoušet v kreativu. A jelikož já jsem hodně vytížený člověk, tak je to dost náročný. Každopádně ten Technic Pack bude, ale třeba nebude každý den nebo obden, bude třeba jedno video týdně nebo dvě videa týdně. Uvidíme, jak to bude, ale fakt pokusím se co nejdřív, aby ten Technic Pack byl, i když on se to možná bude jmenovat i jinak, to ještě uvidíme. Každopádně mnoho z vás, pokud sledujete tuhle scénu, tak už asi víte, k čemu mířím, ale samotně vás nechám překvapit a určitě mi napište, jak se vám to líbí, jestli opravdu chcete, aby ten Technic Pack byl, nebo jestli nechcete. Nevím. Každopádně, tohle bude, takže určitě nejspíš bude teda normální můj let's play, pak bude, to bude asi jako úplně hlavní ta série, pak jakoby občas budou nějaký ty mulďáky a pak bude ještě ten Technic Pack. Snad to takhle vyjde. Videa z Minuity ty ještě jakoby stále budou, i když teda mám krafákně zabanoval, no už smula, no, tak asi já se založím svým Minuity. Každopádně ty videa budou, ty plánují ten troll na Pedra, každopádně potom, bůh ví, co budeme dělat, nevím, jakoby na tom Minuity prostě jak sami víte, jak je to s tou sérií, ale uvidíme. Vám se to zatím líbí, takže zatím ta série bude. Poslední bod, co mám tady vlastně napsan na tom papírku, takže ještě bych to dořekl, hlasujte v anketě. Poslední bod, co mám na tom papírku, mám napsáno Vánoce pomlčka, já jsem se jenom Vánoce. Vánoce pomlčka speciál. Neumím psát čárky, já to tam musím připsat. Speciál, takhle.
Tak určitě možná spousta z vás, nebo ne spousta z vás, ale aspoň doufám, že čekáte na to, jestli na Vánoce nebo na Silvestra bude nějaký speciál. Já rovnou asi teď můžu říct, že nejsem si úplně jistý a nechci zase opět nic libovat, ale snad to bude. Protože na Vánoce vlastně, co bylo minulý rok, že na jednou na minulý rok na Vánoce jsem natočil tu speciální mapu vánoční, to byl ten Grinchmas. A možná pokud to dopadne dobře, tak tahle ta mapa bude možná v jiný sestavě, než byla minulý rok. Nebo ne, tuto mapa bude jiná, ale vánoční. Takže takový speciál bude. A na Silvestra si asi možná hodně z vás si pamatuje náš silvestrovský speciál s Danem, kde jsem zpíval Titanic a nebo tu písničku ze Skyrimu a prostě dělali jsme tam taky kraviny. Vypadali jsme jako opilí, přitom jsme vůbec nebyli. A něco takového bude. Ale možná to bude úplně v jiný podobě, protože dneska je vlastně neděle 9.12. a přesně za týden, nebo vlastně méně jak za týden, v pátek, v sobotu, by ke mně domů měl přijet Dan, jakoby osobně. Takže my spolu snad něco natočíme. A jak už přijede do Plzně, tak tohle bude možná správná chvíle, abych vám to řekl. Tak možná by z toho, já protože vím, že na tohle jakoby nekoukají všichni, nekoukne se na to jenom třeba fakt nějaký fanoušek. Takže napište mi schválně, jestli jste z Plzně, nebo jestli byste chtěli přijet do Plzně. A když už teda Dan u mě bude, jestli byste měli zájem o nějaký takový jakoby menší srazík, jo, prostě pár jenom lidí, sajít se, jo, pokecat si v zimě, venku je zima, že jo, takže to není nějaký vyloženě co rání, ale může mít třeba někam do Mekáče, nebo my s Danem jsme plánovali, že půjdeme třeba na motokáry nebo něco takového, tak mi sem do toho vydal napište, já vím, že se na to nekoukají všichni, takže třeba o tom ani ostatní nebudou vědět, ale jelikož si myslím, že tady na ten talk a sem až do té části, kde je 16 minut, se dokoukají jenom ty opravdový fanoušci nebo ty lidi, co to opravdu zajímá, tak mi napište, jestli jste z Plzně, nebo jestli byste chtěli přijet do Plzně a chtěli byste třeba vidět mě a Dana, protože tady budem, takže jakoby pro nás jo, třeba prostě na hoďku jenom přijít a říct si čau, ahoj, jak se máte, jo, podat si ruce, můžeme pokecat, já bych byl rád. A samozřejmě záleží, jestli vás to bude zajímat a jestli se vám bude chtít mrznout venku, protože sami musíte říct, že, nebo aspoň tady u nás pozdě dost zima a sníh, ale no třeba taková koulovačka, když no, bychom se koulovali koulema, chápete to, koulema, jo, já nevím, jestli někdo umíte dělat, musíme si vzít nějaký formičky na hranatý ty, na hranatý, teď nevím, jak to nazvat, hranatý koule to nejsou, že jo, jsou to prostě a hranaté náčiní pro koulovačku. Ano, teď jsem to zjistil zcela správně. Takže tak, i z toho třeba můžeme natočit video, takže prostě jednoduše ten silvestrovský speciál možná natočíme s Danem, prostě jenom z nějakého toho, jak třeba z nějakého toho srazu, nebo prostě s Danem, když tady pokecáme, nebo půjdeme na ty motokáry a tak podobně. Takže já se na to určitě těším, ale mi určitě napište do komentáře váš názor na to, jestli byste měli zájem, jestli byste přišli, bude to teda příští týden určitě. A to už asi všechno. Takže dneska to bylo opravdu nadupaný talk, vlastně jinak samozřejmě, abych to shrnul. Děkuji za 80 tisíc odběratelů, čekněte to video, který bylo jakoby první video ještě před tím prvním videem. Pak určitě nezapomeňte hlasat v anketě a napsat názor na to, jakou chcete sérii a jestli si chcete normální let's play a jestli chcete technik pack. A pak mi určitě napište, jestli vy jste přišli na ten sraz, nebo jestli máte zájem přijít na ten sraz, ale třeba ještě byste nám mohli kameramani, protože to možná to bude zvlášť video, ale určitě pokud máte nějakou dobrou kameru a mohli byste přijít a něco nám pro nás natočit, to by se nám určitě taky hodilo. A jednoduše bude to asi úplně všechno, takže ještě jednou díky, hlasujte, napište názor a já vám moc děkuju. Já doufám, že si užíváte, dneska je vlastně druhá adventní neděle, takže já doufám, že si užíváte stejně tak jako já nahráváním a hraním. Koupil jsem si Black Ops 2, dneska jsem to pařil, je to super. Sakra, mi tady spadlo něco. Každopádně, já vám děkuji, doufám, že jste si tenhle talk užili, že jste mezi tím natěžili spousta diamantů nebo postavili něco úžasného, když tak můžete napsat, co jste mezi tím dělali. A už to nebudu prodlužovat, takže se mějte, užívejte života a hraní a mějte se. Čau, čau.